Láska nebeská porodí. Zoe a Filip začíná film. Filipe, au. Filipe, stávej, už je ráno. Ty vole, jo. Přečtu se celou poslal druhou stranu. Otevřel a čet. Chcete mít lásku o miminkovi? Když to bude holčička, budete ji objímat. A takhle pusu. A kluka, to je úplně stejný. Doufám, že se ty rady vám vyplatí. A kdo teď porodí, bude sám nebo nebude? To je zajímavé film, víte? A dokážete to. Fakt dokážete. Co to bylo? To jsem nechápal. Já moc taky ne, no. Ale musíme se s tím smířit. Ne? Nebo jo, nebo ne? Jdu ostat. Těším se na to, miminka show bude mít prostřed. Koupili jsme mu poštářek a nám taky. Novou postel, protože jsme neměli než. Tak, kdyby se jste ptali, tak jsem ji vyráběla sama, ale promiňte, že jsem ji nenatáčela. Super. A já si jdu lehnout, že jsem unavený. A proč by jsem si nehlehnul? Teď se tu pěkně ustula a ty si zase lehneš. Je to normální, Filipe? Není, no, ale když se zdřímnout si a ty to nepochopíš, vždycky si takhle zdřímám. Ale teď jsem to dneska si poprvé, takhle se mi to udělalo pěkně. A ty zase spíš. No, a to je fakt. Vždycky spíš. Kláš blízka. Jestli to nevidíte, tak je to LPS láska. Já myslím, že se taky roky. A nezdržím. A nebudu odpoledne ráno. Promiňte, že jsem to říkala nejenom, ale to je ráno, večer. A dohromady třeba. Už je večer a kousek. Čí to je? Kdo tady nechal ost? No. Asi nás tě nachytá někdo. Filipe? Já se bojím. Čeho se zase bojíš? Je, ostane. Teď to nic není, já to jdu dát pryč. Vá, teď jsi to napetl. Když to bylo krásně uklizeno a krásně uklizeno. Super, konečně jsi to uklidil. Filipe, kde jsi? Nejdeme ven. Co? Jdeme. Když byli takovým pěkným ráno venku, užívali si, krásně si užívali a užívali si. Promiň, že tady je v tmě, ale natáčím v tmě. Protože už je večer. Tak, už jsme venku, konečně. Ale když je večer, je tma. Filipe, mě se tady nezdá, nemáš či domů. Co?
Pepa, jde si. Jde si. Proč to udělal? Ani by jsem to na tobě nevěřila. A ty to takhle uděláš? Šmejt. Chtěl jsem tě vylékat. A ty zase vyvádíš. Je to s tebou nuda. Co jsi to řekl? Na mě. Klidně si můžeš něco udělat. Já se klidně rozvedu. A s tebou se fakt jdu rozvíst. Proč se jdeš rozvíst? Říkal jsem, že nemáš dělat jenom, můžeš jenom udělat jen nerozvíst. To jsi tam neříkal. Říkal. Fakt, říkal. Nekecám. Pojď bez sebe jako kecala. Tak já kecal. No, a co? Tak jdeme domů, pojď. Tak jo. Doma. Že byly krásný pokoje v ložnici. Má jen takovýhle domeček, omlouváme se. Máme krás. Tady nezasnul. Já no. Já to nemůžu pojďme spát. Já zasnu. Když už spali, byl ty pohádky konec. Loučí se s váma Petra Vránová. Ahoj! Takže čus! A takovýhle výmluvy. Ahoj!